Nejvyšší vrchol Bílých Karpat Velká Javořina je každoročně místem setkávání Čechů a Slováků z obou stran hranice. I letos zahájili mezinárodní událost představitelé příhraničních krajů, měst a obcí slavnostním položením věnců k pomníku československé vzájemnosti. Přímo na státní hranici, téměř v 1000 metrech nad mořem, pak zazněly obě státní hymny i lidové písně. Podpořit bratrství a připomenout společnou minulost obou národů přijel i hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek. Mezi státy je to tak, že buď se střetávají, neboli spíš setkávají, mají se rádi a funguje mezi nimi spolupráce nebo spolu bojují. A já si myslím, že z toho důvodu je ta má podpora takovému setkání naprosto racionální, logická, i když je samozřejmě vedena také srdcem. Dobrovolně a srdečně přišli letos oslavit svátek bratrství Čechů a Slováků také tisíce lidí z obou stran hranice. Pro většinu z nich nebylo nikdy rozdělení žádným problémem. Tu v příhraniční oblasti a okolo Velké Javoriny ani nevnímáme rozdíly, alebo ten moment, kedy nás rozdělili, ty vzťahy mezi Slovákmi a Čechmi jsou také možno ještě teplejší, jako byly, keď jsme byli Československá republika. Žádné přátelství nemůže existovat bez vzájemných setkávání a potkávání a myslím si, že my jsme stále přátelé a že se potkáváme a že tady na vrchu Javořiny je to symbolické setkávání, které začaly naši předci už někdy před 172 lety, tak my to stále udržujeme. Počasí přálo a tradičně nechyběl ani bohatý kulturní program. Pod azurovým nebem tak v několika hodinách vystoupili folklorní soubory z Čech i ze Slovenska. Velký úspěch u diváků sklidil třeba kunovický dětský soubor Handrláček. Zdaleka já poznám, který šohaj šiní maličké očkama a daleko vidím maličké očkama a daleko. Já mám tyto oslavy velmi ráda, lebo jsou vždy brúcné, je tu dobrá atmosféra, ľudia mají otvorené srdcia, čo by mali doniesť aj do obcí a do miest, aby jsme se nezatvárali za dvere a neuzatvárali pred sebou, ale aby jsme takto žili celý rok, nielen dnes na Javorine.